V Brně právě začaly vánoční trhy. Všech 58 stánků jsou v plném proudu už od rána a ani návštěvníci nečekali, než se setmí, aby ochutnali první várku klobás, langošu a trdelníku. Vánoční trhy se však zaměřují nejenom na jídlo. Jejich tradiční složkou jsou i řemeslné a jiné originální a kreativní výrobky. Organizátoři rozdělili stánky do dvou sektorů. Vpravo od pódia můžete najít stánky s občerstvením a vlevo najít ručně vyráběné a originální dárky. A liší se o brněnské Vánoce 2016 od Vánoc, kdy vy jste byla studentka? No, já jsem skončila jako studentka v roce 68, takže já si to vůbec už nepamatuju a myslím si, že tady žádný takový trhy nebyly a že to byla u nás doma aspoň spíš taková duchovní záležitost, ty Vánoce. Teď je to hodně komerční, ale i tak se nám to líbí. Na vánočních trzích miluju tu atmosféru, všechno, jak ty lidi nakupují a užívají si Vánoce. Chodíte sem každý rok? Pravidelně. A nevadí vám, že na rozsvícení je tolik lidí? Jednou za rok si myslím, že to se dá vydržet. V Betlemu tento rok také přibylo. Je tu totiž 5 nových figurek a napočítáme jich teďka rovných 100. Odpočítávání právě začíná. 2, 1. Letošní oficiální program zahájil slavný český beatboxer Andrew, který vystoupil se soulovou zpěvačkou Sisou Feherovou a Jenem Hovorkou. Hudební doprovod brněnských Vánoc, které skončí 23. prosince, se ponese v rytmech swingu a folkloru. Je tady tolik různých věcí, že se zde určitě zdržíte na dlouho, ale nemusíte se bát, že zmrznete. Ovčí rouna, čepice a rukavice jsou tady pro vás, stejně jako hlavní atribut Vánoc – svařák. Pro Muni TV Petr Tichý a Anastasie Kryušenko.